Zdravím, já jsem František a dneska jsem vás za sebou na ryby. Šli jsme na rybník sem, protože vím, že zaručeně tady berou. A hlavně sem nikdo moc nechodí. Napíjem si bojlis a jdeme na nějakého pravíta kapra. Ty, prosím tě, kdyby ten bojlis furt padá, kdyby si nějakou žižou možná dopindala tady někde. Možná by se tady našla nějaká štika, ale na to dneska nemáme moc čas. Na takových rybníkách se musí chytat hodně rychle. Tak Petru, zdáj! Pejdele, vole, jsme tě ve stromě, kurva. Už mě to zabralo, no pejdele! Akorát je to jenom tady zase ničový, ve. Právě musíme znovu navázat rychle, jakože fakt rychle, prud, aby jsme ještě dneska něco chytli, protože, jak jsem říkal, tady se chytá hodně rychle na těch rybníkách. Teď nahodíme a prostě vyčkáme na kapra. Dáme si policajta. Policajt vlastně značí to, že když vám zabere ryba, tak to vyskočí až nahoru. A vy pak musíte prostě jednoduše přijít, zabrat jak úplně magle a tu rybu vytáhnout ven. Čukám, čukám kapřík do toho. Dá si nějaká má potvar, to padla dolů. Je robí... Pojďte, pojďte magle, pojď mi, pojďte, vole! Jezdej, vole, mám psa, pojďte, vole!